A pak bych měl dotaz na pana Urbánka z pozice prostého občana. Co ho zajímá číslo popisné 99, přece na tabu, 5.15. Z jakého postu nebo jakým právem hodnotí jeho stav? To je vážný. Mám to říct? Jo. Mám to říct. Jenom přesně mi to. To je bývalé řeznictví dům pana. Josefa, dobře, to je jedno, prostě se většinový vlastník, většinový vlastník. A já dlouhodobě to se jemu osobně říkal, že ten stav je naprosto neuspokojivý. Vy určitě zastupitelé chodíte kolem toho domu a vidíte, že už je jediným a posledním domem z této ulice, který je neudržovaný. A dostává se do stavu, kdy ohrožuje bezpečnost chodců, kteří procházejí kolem. Netřiknu jednotlivý body. Komíny jsou průhledné, už jsou tam mezery, při velký větru může komín spadnout, někoho zranit, zabít. Rozebírá se štít, který bezprostředně sousedí, štít se rozebírá, už si tam po dvakrát vydal po cihle, místo aby si spravil, aby si tu uvolněnou cihlu spravil. Či podívej se tam na to. Kromě toho je ta fasáda naprosto nedostatečná, ohrožuje třeba maminky, které vezou děti v kočárku, může tam odpadnout kus umítky a padnout to tomu dítěti do obličeje, může přijít do oči. To je můj, já hájím veřejný zájem, jinak osobně je mi to úplně jedno, jaké ty máš. Takže, jestli na to můžu reagovat, takže v umítku, kde vidím, že by mohla odpadnout, oklepávám, projdete-li se po tom chodníku, nevidíte, že by byla odpadla větší kus omítky. Větší, větší kus, myslím, či připouštět, že ano, že opadá. Jo, jistě. No, opadá. Čili to stačí úplně dvě zrka tomu malinkému děťáku do oka. Úplně stačí. To padá z každého baráku a to padá... To není pravda. Není pravda. Podívej se na ty domy v ulici 5. A nemá cenu do toho diskutovat. A na ten štít, to není štít. To je věrec, který na váš podpůsob začal rozebírat, protože jste řekl, že až ta cihla, která tam je bez omítky, která je bez omítky, spadne nějaký ženský do kočárku, tak se posedl. To jsou vaše slova. Můžu dát tento věcí návrh? A to dokončím. No, a já po konzultaci s řemeslníkem, když jsem tam na to konto pozval, když jsem to já vůbec rozebral, věřil, že jsem idiot, protože by ten barák opravdu může spadnout, protože rozebírám věnec, který byl dřív stavěný na cihlu a nehašený vápno, tudíž má stejnou hodnotu skoro jako beton. No. Že tuto cihlu, která tam ostala, že ji tam musíme nechat, jinak se nemáme čeho chytnout. Takže jako rozebírám. Dobře, a proč se neopravil tak, jak se to má opravit? Proč si tu cihlu vyndává? To nechá. Co vítá? Vladimír, já bych to tak nehrotil. Já bych chtěl, přátelé, pro vás návrh. Pepo, pro tebe. A vlastně ne pro tebe, ale pro zastupitele. Ve městech je obvyklé, že pokud to situace vyžaduje, taky město není pasivní a vstoupí do řešení toho problému tohoto typu, do toho domu, který například nemá v pořádku třeba statiku, nebo nemá v pořádku bytěnou fasádu, nebo cokoliv jiného. V tom případě, že například jsou proto důvody, že ta rodina je například stará, přestárlí ty lidé, nebo si nemají takové finanční poměry, že si prostě nevydělají na nějakou fasádu, půl milionu třeba. Tak já si myslím, že by nebylo od věci zřídit takový fond města, který si to město myslím, že si ho může dovolit, na takové výpomoci, zejména třeba definovaných domů na hlavní třídě. Což je na hlavní třídě 5.15, tak proč by ne? Proč bychom teda nemohli navrhnout, že my rodině Boháčkových jako obec přispějeme, pomůžeme jim na opravě toho, aby to bylo uvedeno nějakého z toho potřebí pro nás, ten dům. My neobvinujeme, že je ošklivý ten dům.
My říkáme, že je takovej, kterou podstapujeme, ale já bych navrhoval třeba na příští jednání zastupitelstva do té doby si to připravit i právně, jestli je možno udělat nějakou drobnou výpomoc obce na opravu fasády nebo půjčku, to já si nevím, protože si myslím, že já to chápu, že není jednoduché vypálit teď nějakou částku na to, aby se trvalo v pořádku, tak i to bychom chtěli, jestli by vám takový případ, teda taková věc. Já teda děkuji za přístup obce, ale jako by mi bylo stačilo, kdyby se neprotahovalo dědické řízení 2,5 roku jenom proto, že byly vyřešeny pozemky a máme jeho dědečka, který v 68. roce umřel, tady je ještě celá jedna ulice psaná. Ale to není úplně věcí tohoto úřadu, že jo? Jak to, že ne? V tohle nemožeme ve floci, že byste zablokovaný účty a já jsem si musel vzít půjčku, a dneska platím půjčku jenom proto, typo, já že myslím, že určitě se nás přesvědčí, že obec blokovala nějakou blokací vaše tyhle ty záležitosti, to asi není možný, jo, ale ne, takhle. Pojďme, teď je situace jiná, dědictví je vyřešeno. Na pozemkovém úřadu bylo řečeno, že obec nedodala podklady k... I mě by se jmenoval, kdyby se byl tak hodný a poslal bych tomu nějaký e-mail, kdo, kdy, za kterého zastupitelstva, jestli to bylo za nás, nebo jestli... 68. tady byl starý ten, no, osim to byl zchejtoval. Ale už proběhly dvě dědické řízení a žádným to nikdo. Já si myslím, musím hájit obec, že určitě to nehráme roli, ale navrhuji, aby se ta situace vyřešila i tak, že řídíme nějaký... Ještě trvá, nebo netrvá ten problém? Trvá ten problém. Já si myslím, že ten... Trvá po dědičkovi, nebo už je vyřešen? No, jelikož v listopadu proběhlo dědické řízení turistického roku, tak už asi netrvá ten problém. No tak, o čem jasněš? Já spíš bych položil otázku, kdy tedy uděláš opatření, aby neohrožovala tě. Půjčku a z toho, co jsme měli na knížkách, jsme tu půjčku museli zaplatit. Takže ale... na tom nuli pošla, aby on by byl opravený už vůdě na ten barát. Ale stačí ho opravdu očistit. No já ho očistit. Nečistí, že jo? Říkáme to už několik let. A nahoře na těch řicách visí pomínka, která průběžně opadává. Tak proč říkáš, že čistíš? Nechal se jenom opravit dole sokl, což nemá smysl, jako z hlediska toho, co já říkám. Musím to ukončit. Já jsem reagoval na to, co jste mi z městského úřadu poslali. Já si myslím, že by bylo naprosto ideální. A vy jste celý... opět byl iniciátor. Takže mi protože mi to není jedno. Víte toho, prosím vás. Já bych navrhoval Pepíku, aby jsme do té záležitosti, jak si vložili se stavebním úřadem, tu věci prostě na místě problémy. Dohodli se na nějakým řešení, které by vedlo jednak bezpečnosti, jednak estetice prostě toho baráku, ale tady v tom bodě různé my jsme se akorát pohádali, to nemá smysl. No, radím se se svým právníkem a můžu to... Já bych myslel, že obec může vyvinout vstřícné řešení, takže prostě dohodněme se stavební úřad, konstatujeme, jaký ty zásahy, když to není rozhodná situace, nevím, jestli paní Ženko Kalešková, jestli spadá úplně do kompetence stavebního úřadu, ale já si myslím, že by mohlo. Mohli bychom s dnešním stavebním úřadem to vyřešit odborně, že to tam, jo, to bych napravil. Technická, nebojte se toho. Já bych to nemáte věnec, protože si to nikdy nesloužil jako věnec, ani s vápem cementovou mítkou, nikdy, protože věnec je na tah a cihly spojený čímkoliv nemůžou být na tah. Dřív se dávali táhla mu dřevěný nebo kovový, ale nikdy ne cihli s vápenem nebo s tomatím. Takže to není věnec, to je jenom táhla. Takže to není ke statice toho baráku, ta římsa není. Ale to bych tady neřešil, mi některý tomu tak jenom, že... To jsou podvedný plocháče a platina, která drží štítový strany. Tak bych si dovolil... Tak neříkejte, že to není na jako obdoba věnce. Já si myslím, že bychom za odpovědět. Když mi to řekl ten architekt, kterýho jsem tam měl, kterýho jsem chtěl teda zpracovat, jak měl ten barák opravit, aby zůstal jako v tom duchu toho minulého století, tak asi ten architekt by opravit. Já myslím, že jsem navrhl dobrý řešení, teď se budu chválit, teď ještě několikrát sokol a potom vy máte, pane. Mě jenom překvapilo, že vám vadilo trochu udělat precedens s parkováním a nevadí vám udělat precedens s tím, že obec bude platit opravy soukromých domů, ale to je
jenom takovej detail. Máte vždycky takový výbušný názor, takže Jiří. Aha.